definujte si ty cíle. Poptávky může být jeden cíl, pokud třeba děláte masáže, tak může být pro vás zajímavý i když ten člověk, už byste udělal nějaký prostě pěkný manuál, jak se masírovat doma a dali ho k dispozici v PDF, a ty lidi si to třeba stáhli a tisknu a měli tam obrázky, prostě se masírovat a měli by tam už velkýma písmenama napsáno, nevím, jak se vaše masážní firma jmenuje, ale měli by tam velkýma písmenama jméno vaší firmy. A už je to něco, co prostě vytváří nějaký vztah s tou značkou. A zase můžete si říct, OK, sta lidí, kteří si stáhnou tenhle ten náš masírovací návod, tak nakonec dva u nás skončí na masáži, protože budou chtít to udělat opravdu dobře. A nakonec přijdou. Jo. A takovéhle věcí, které vlastně jsou měřitelné a které nějakým způsobem přispívají k tomu, čeho chcete dosáhnout, může být spousta. U neziskovky, že jo, typicky budete chtít, aby vás ty lidi podporovali, aby vám dávali dary, aby se o vás šířili. A další velmi jako typická, velmi podceňovaná možnost je nějaká jako registrace třeba do newsletteru. Dneska možná je efektivnější pro spoustu věcí používat Facebook, ale zase u masáží si dovedu představit, že se dá posílat nějaký newsletter, který je k tomu relevantní. Pokud se vám někdo upíše, že chce dostávat váš spam, zase to může mít pro vás nějakou obchodní hodnotu, protože ten člověk je potenciální zákazník. A co jste toto měli ještě další firmy, abych nemluvil jenom o těch masážích? Vzdělávací kurzy, tam je to super, zase tam může být nějaká poptávka o ty kurzy, že jo. Typický pro třeba jazykové školy je, že se tam dělají nějaký online testy rozřazovací, že jo. A pokud si někdo udělá ten online test, tak je to zase nějaký vyjádření zájmu a už zase můžete vědět, že spoustu lidí, kteří si udělají ten online test, tak dva lidi nakonec skončí u vás na těch kurzech. A zase je to něco, co má reálný přínos a co můžete měřit. A může tam být třeba, nevím, co přesně vzděláváte, ale může tam být třeba nějaký video nebo nějaký, jak se tomu říká, e-learningový kurz, jedna lekce zdarma. A zase můžete tohleto těm lidem nabídnout, pokud si někdo podívá na celý video z vašeho kurzu, tak je to spíš proto, že to téma ho zajímá a zase si můžete měřit, dělat čárky, kolik lidí jste získali k tomuhle, že o vás projeví zájem. Jsou úplně i banální akce, které můžete měřit, ale samozřejmě tam ta hodnota je diskutabilní, jako třeba návštěva kontaktní stránky. Ale už tohle je něco, co vám může říct, jestli ten člověk je pro vás relevantní, který přišel, anebo ne, protože když někdo prostě přijde a prokliká se na to vaše nebožské kontaktu, tak už je to váš člověk. Pak jsou další věci, které můžete udělat a měřit, abyste se přiblížili tomu ideálu e-commerce marketingu. Dá se třeba dělat to, že vyhodnocujete v těch kampaní na základě nějakých slevových kuponů. My jsme zákazníka prostě směnárů, jak zjistíte, kolik lidí vám přišlo do té směnárny díky tomu, že máte nějakou PPC reklamu na Google, do které dáváte x 10 000 měsíčně, jsou to dobře vynaložené peníze nebo ne. Jo. Online směnárna ještě funguje, to lidi prostě chodí fyzicky a musíte dát se peněz a vybírají se za ně ty obálky. A teď jak to změříte? No, můžete to změřit třeba tak, že člověk, který se proklikne z Google na ten web, tak si může vytisknout nějaký slevový kupon a si můžete prostě dělat čárky, kolik lidí má slevový kupon z Google, kolik lidí má slevový kupon ze seznamu a můžete to aspoň tak nějak porovnat třeba, který z těch vyhledávačů je pro vás lepší. Pokud jako budete chtít být jo sofistikovaný, tak nakonec do toho slevového kuponu je nějakým způsobem zapojujete třeba přes jaký klíčový zvolený člověk přišel tak, ale většina firm nemá ani ty slevové kupony, aby prostě poznala, jak tím lidi jdou. To nemusí být nic jako, to nemusí být žádná mega sleva, že nemusíte jen dávat 50%, ale když tam dáte nějaký malý bonus, jako je to prostě dobrá motivace a něco tím zjistí. Můžete ty cíle definovat taky úplně offline, ale pak právě musíte mít nějaké řešení, jak otrekujete, jak zjistíte, odkud se ten člověk dostal. Dá se to třeba u telefonu dělat tak, že
potom tam vymění telefonní čísla. Myslím si, že když máte firmu, kam uvede pevná linka, což nevím, když jsem se tam firma ještě dělá, tak není takový problém mít třeba na svém webu jiný telefonní číslo, než máte na vizitkách, na letácích a tak. A pak prostě zjišťovat, jenom kolik lidí vám volá na tu linku, která je na tom webu. Pokud budete velká firma, tak si těch linek můžete koupit 100 a pro každou kampaň mít jinou linku, to se eventuálně dá. Když jsem mluvil o tom, že prostý marketing může docela dobře být i prostředkem toho brand buildingu, tak jsem měl na mysli celkem konkrétní kampaň, kterou jsem třeba dělal i ty, který prodává kde co, mimo jiné parfém Playboy, uvádí nebo to nebylo uvedení, tak jsem tady byl jakoby na startování značky Playboy jako parfému pro mladé slečny, teenagerky. A k podpoře týhletní akce byl nějaký webový site, která se jmenovala hravě hravé svádění, která těm slečnám vnukávala tu ideu, že pokud na sebe nastříkají ten parfém Playboy, tak budou mnohem úspěšnější při svádění těch mladých mužů. A byla tam nesmíte se. Těžko se nesmát. Na tu microsite byl takový fotopříběh, který byl šitej na míru těm slečnám, takže vám nemusím říkat, o čem byl. A pak tam byla nějaká soutěž o to, která z těch slečen, myslím, že tím lidem, že jsem účastnil, která z těch slečen vytvoří nejlepší fotopříběh. Byla to nějaká aplikace, kde se mohly prostě poskládat nějaké fotky, napsat něco do Google a nakonec to udělat příběh a byla tam soutěž. A jakkoliv to vám, protože jste už asi moc staré a staří a nemusíte na univerzitu a studujete humanitní obor, tak jakkoliv vám to možná nepřipadá příliš sexy, tak se toho zúčastnilo docela hodně těch kolek, udělali tam docela hodně příběhů, strávili docela hodně času na tom webu a vzhledem k tomu, že ta firma nedělala moc jiných propagačních akcí, to hlavní bylo opravdu tenhle online aktivita hravé svádění CZ, tak se pak dalo i prohlásit, že jim to poměrně signifikantně zvedlo prodeje. Já nemám přesný čísla, bylo to jako něco jako třeba násobky, což je hezký úspěch. A co to má společného s výkonnostním marketingem je, že i když děláte takovouhle imageovou brandbuildingovou kampaň, tak můžete říct, co s tím naším cílem je, aby ty holky na tom webu strávaly aspoň 5 minut, aby je to zaujalo, aby si tam vytvořili příběh, aby si proklikali celý ten příběh, který tam byl jim předchozený, jakoby ta původní story. A tohle to všechno jsou akce, které můžete na tom webu měřit a na základě toho už můžete optimalizovat kampaně, že? Protože jak na takový web dostanete lidi, jedině tak, že koupíte nějaký prostor nějakých médií, a teď můžete koupit různý věci, že můžete se dostat do newsletteru na LinkedIn sítí, můžete si na tom LinkedIn sítí koupit banery, můžete si tam udělat profil, můžete mít flyery na Facebooku, můžete mít Facebookový profil a tak dál. A všechno to vás stojí nějaký peníze a když víte, kolik vás to stálo peněz, měříte, kolik z toho přišlo lidí a co na tom webu dělali, tak pak můžete vyhodnocovat, kam ty peníze posílat. A to je, už jsem označoval, princip výkonnostního marketingu. Ideální je, protože někdy ty věci nejsou úplně poměřitelné, když si tomu dáte vyti nějakou fiktivní peněžní hodnotu, to znamená třeba u toho masážního studia, řeknete, že to jedno stažení toho návodu na domácí masírování má pro vás hodnotu 10 Kč a jedna odeslaná poptávka má pro vás hodnotu 500 Kč. Tam je potom důležitý, pokud měříte tu hodnotu, tak počítat i s více proměnami. To už se možná ještě dostanu, protože to tam nemám tady podobu. Chcete se na něco zeptat? Ono je to taky není to moc jednoduchý, nemám říkat něco složitějšího. Co třeba takový ty slevomaty a různý online slevy, souvisí to nějak to vlastně takhle, takže ono je to vlastně taky docela měřitelný. Ještě jde taky o to, že se to vůbec může přinášet nějaký zisk. No, Google to je Pricing Idiot Blog. Myslím, že to proběhlo i na Twitteru a má tam velmi pěkný článek o tom, na co si dát pozor, když byste chtěli
využít marketing skrz tento stavení servery. Ta pointa je v tom, že je tam spousta nákladů, který si většina těch firm, když vám zavolá ten obchodník, neuvědomí. Což teďka bych neměl říkat, protože my ten stavový server máme taky, jak jsem to měl nevíc. A vystřílím to. Prosím? Je to pak vystřílím to. Ok, jak to říkat můžu. Jako samozřejmě je na tom nebo asi to jakoby je dobrý k tomu tak přistupovat, je dobrý to prostě měřit, ale není to typicky výkonnostní marketing, protože má co tam optimalizovat, že jo, ale spíš je otázka, kde je to na místě. A tam je jakoby několik momentů, který rozhodují o tom, jestli to pro vás nakonec bude dobrý nebo nebude dobrý. Jo. Záleží hrozně moc na tom, jaký máte fixní versus variabilní náklady. Pokud máte velký fixní náklady a menší variabilní, to znamená typicky, že máte tam nějaký výlet lodí, ta loď stejně jezdí sem tam a většinou na ní jede 5 lidí. Pokud na ní pojede 20 lidí místo těch 5 lidí, tak ty náklady se zvednou naprosto minimálně, ale ten zisk je samozřejmě mnohem větší. Takže a navíc je to dobrý, pokud jste třeba nový, pokud potřebujete přitáhnout první zákazníky, protože tím se nekanibalizujete ten biznis tím, že byste prostě prodávali stálým zákazníkům to, pro co oni si tam stejně každý týden hodí s nějakou šílenou slevou. Že? Takže je tam spousta věcí, pokud vás to zajímá, pricing video. A ještě zpátky vlastně k tomu měření toho zisku, já se k tomu asi ještě dostanu. Jenomže je důležitý vlastně nepočítat nebo zahrnout tam nic věcí, ale dostanu se k tomu, chcete se zeptat ještě na něco? Prosím. A to byly všechno příklady nějakého výkonnostního marketingu firm, které cílí přímo na zákazníka. Co se dá takhle online měřit a u firm, které cílí na další firmy, jo? B2B. Tam to může být těžší, ale zkuste ještě říct to, protože ono můžete mít B2B e-shop, že jo? B2B může být taky daňový poradenství, takže prostě tam zase se dají měřit nějaký odeslaný poptávky a tak. Tak máte nějaký příklad, kde vám přišlo, že to... Prodej reklamního prostoru. Prodej reklamního prostoru. Na webech teda. Jasně, no to je zajímavá otázka. My jsme prodávali, že jo, Fataxu, ty třeba, no teď to prodávám, to je může najistit. Tak máme reklamní kampaně pro firmy, že jo, tam je to jednoduché, prostě to zase vydávám Facebooku, tak. Kdybych chtěl prodávat prostor reklamní, tam asi bych nepoužil nic, nebo nevím, nenapadá mi, že bych třeba použil vyhledávače, což je takový jako typický prostředek. Ale můžete třeba si hrát s mailingem. To znamená, máte nějakou databázi e-mailů a posíláte na ní nějaký radostný sdělení o tom, že máte nejlepší reklamní prostor pro vaši cílovou skupinu. A už třeba můžete zkusit optimalizovat ty maily. Pokud máte 1000 lidí, tak můžete zkusit poslat 100 lidí jednu variantu mailu, 100 lidí druhou variantu mailu, změřit si respons a pak tu finální variantu dělat podle toho, co vám líp fungovalo. Takže tohle to už by se dalo, i když těch 100 by bylo jako asi hodně malý vzorek, protože ono má pro ten 30, to už je málo dát. Ještě nějaké otázky? OK, tak já budu pokračovat dál.